Dobrý den, vítejte na přednášce letos na téma proč nepoužívat Selfish OS místo Androidu. A mohli jste si všimnout na některých předchozích ročnících OpenAltu, že jsem se snažil každý rok nějakou přednášku tady o tomto mobilně operačním systému uvést. A už mě přišlo, že to je trochu moc v série, jako co je nového v tom operačním systému pod různými názvy každý rok. Jsem trochu zapřemýšlel, udělal jsem to letos trošku jinačí, je to o tomhle operačním systému, ale z trošku jiného pohledu. A můžeme teda asi začít. A funguje to. Obecně se to dá trochu jako převést i na to mainstreamové versus nemainstreamové operační systémy. Bohužel je to taky zároveň i, jak budu mluvit o tom dále, mainstreamové uzavřené versus zatím nemainstreamové otevřenější operační systémy s různými vlastnostmi tohoto. Do mainstreamových operačních systémů jde hodně peněz na vývoj, je možné se k ním snadno dostat, koupit zařízení v běžných obchodech. Obrovská uživatelská základna poskytuje různé výhody, co se týče dostupnosti dokumentace, dostupnosti lidi, kteří s tímto operačním systémem už mají nějaké zkušenosti, které vám můžou poradit, poskytnout nějaké služby. Tím, že je hodně potenciálních zákazníků, většina nového hardwareu s těmito operačními systémy funguje, protože je velký komerční tlak na to, aby to tak bylo. A existuje pro tyto operační systémy mnoho softwaru. Opět velký trh, jsou v tom peníze, motivuje to lidi, aby to dělali. Jsou tu ale i jako důvody, proč to třeba nemusí být dobrý nápad, nebo proč nechcete ten mainstream používat. Konkrétně tento, bohužel zatím uzavřený mainstream, zatím je to trochu synonymum. Převážně se jedná o uzavřený software a zároveň je to software, který často je vyvíjený za zavřenými dveřmi. To znamená, nejenže nevíte úplně, co to dělá, nemůžete to snadno změnit, co to dělá, ale ani nevíte vlastně, co to bude dělat za půl roku a nemůžete ten směr toho, co to bude dělat za půl roku, nějak ovlivnit. Takže pokud ten tvůrce, výrobce tohoto operačního systému se rozhodne odstranit nějakou funkcionalitu, kterou používáte, nebo naopak nějakou funkcionalitu přidat, která ideálně nejde vypnout nebo odebrat, tak jako uživatel tohoto operačního systému s tím nemůžete ještě tak jako moc dělat. Další věc, podpora hardwareu, sice novější hardware asi bude fungovat, jsou komerční důvody, proč by tomu tak mohlo být. Zároveň jsou i komerční důvody, proč by starší hardware fungovat neměl, protože potom uživatel si koupí nový. A můžou být i komerční důvody, kdy už těch uživatelů je tak málo, že se nevyplatí ten hardware podporovat a výrobce podporu ukončí. Ovladače bývají uzavřené a je těžko s tím něco dělat. Bez dostupnosti zdrojového kódu, který uživatelé k dispozici nemají. Zároveň uzavřenost takovýchto operačních systémů zjednodušuje různé nevhodné chování, ať už se týká o zneužívání ochrany osobních údajů, různé špehování a různých funkcí, které jsou výhodné pro výrobce, jsou výhodné pro nějaké třetí strany, ale ne nutně pro uživatele samotné, což týká se to DRM, týká se to zobrazování reklam, týká se to špehování a další podobné funkcionality. A já bych teda vlastně chtěl mluvit o tom, jak se toto týká mobilních operačních systémů. A konkrétně budu mluvit o operačním systému Android, mainstreamovém mobilním operačním systému a o operačním systému Selfish OS. Bohužel ani jeden z těchto systémů v tuto chvíli není plně otevřený, ale jsou tam dost velké a zásadní rozdíly. Selfish není plně otevřený, ale je to víceméně Linuxová distribuce s několika uzavřenými komponenty v oblasti operačního uživatelského rozhraní, přitom většina backendových věcí je plně otevřená a buď přímo staví na běžných Linuxových komponentech, nebo umožňuje příspěvek a zainteresování komunity uživatelů tohoto operačního systému. A i cíl té firmy, které tento operační systém vyvíjí, to je firma Yola. Historicky se jedná o pokračování projektu Maemo společnosti Nokia.
kdy po ukončení tohoto projektu firmou Nokia vývojáři založili vlastně vlastní firmu, od té doby se věnují tomuto projektu Surface OS. Jejich cílem je prodat co nejvíce licencí toho operačního systému, respektive právě ten operační systém. Zatímco třeba u Androidu, který je z určité části otevřený, i když je určitý plíživý trend, kdy čím dál více kritické funkcionality postupně přesouvá do části systému, které jsou uzavřené, bez kterých ten systém teoreticky funguje, prakticky velké množství aplikací odmítá se vůbec spustit či nainstalovat. A celý ten systém je vlastně od začátku vyvíjený za zavřenými dveřmi. Firma Google se rozhoduje o směřování systému a v zásadě pro ty otevřené části hodí kód přes zeď, ale komunita nemá v zásadě přehled moc dobrý o tom, jakým směrem ten vývoj jde a může jej těžko ovlivnit. A důležité je taky zmínit, jaký je pravděpodobný cíl Google při vývoji Androidu, a to je reklama. Protlačit ji co nejvíce ke koncovým uživatelům a být ten, kdo tu reklamu má pod kontrolou na tomto mobilním operačním systému. Aby oni ty výhody z tohoto měli, mohli tam tlačit svoji reklamu. Říkejte? Můj předpoklad, bych řekněme, ale přijde mi to, slyšel jsem různé takovéto názory a souhlasím s tím, že je to nejpravděpodobnější důvod, proč jako hodně těch věcí na Androidu dost směřuje k tomu, je tak jako ta reklama tam tak v popředí, s tím, že je to jeden z hlavních zdrojů příjmů v společnosti Google, takže mi to přišlo, že asi to nemusí být úplně jako scestné tvrzení. To asi jako nikde nenapíšou, to se obávám. Ale souhlasím, a to je dobré takto specifikovat, asi se tím úplně nechlubí. A pravděpodobně ani společnosti, ale neřekne, naším cílem je prodat licence. Pravděpodobně řeknou, naším cílem je inovace na poli operačních systémů pocházejících z Evropy nebo něco takového. Jak to se týče vlastně, jako, teď jsem mluvil už nějak o operačních systémech, o abstraktních pojmech, chtěl bych to ještě trochu spojit s nějakým hardwarem. Tady se jedná vlastně konkrétně o Samsung Galaxy Note 9, což je zařízení s Androidem, z toho běží ta prezentace teďka zrovna. A zároveň Sony Xperia 10 III, že to není vůbec matoucí označení telefonu, což je zařízení od společnosti Sony, které ve výchozím stavu se prodává s Androidem rovněž. A společnost Yola se snaží v každou chvíli podporovat jedno mainstreamové zařízení, které se dá běžně pořídit a je z nějaké midrange kategorie. A cílem je to, aby zájemci o Sailfish OS měli vždy k dispozici nějaké zařízení, které si mohou koupit a které je společností Yola oficiálně podporované. S tím, že uživatel si toto zařízení koupí, podle návodu si nainstaluje Sailfish OS a poté už aktualizace a podporu poskytuje v rámci možností společnosti Yola. Takže budu porovnávat vlastně pohled uživatele, který může porovnat tyto dvě zařízení při každodenním používání. Ta Xperia je midrange zařízení, ne až tak relativně hodně nové. Oproti tomu ten Galaxy Note už je starší high-end. A lecčem se to podobá, co se týče třeba konektivity, co se týče storage. Ten Galaxy Note má lepší fotoaparát, má například stylus, to ta Xperia nemá. Xperia má například 120-stupňovou kameru do foťáku, ale to nemá až takový vliv na to, o čem se budeme bavit. První věc, co bych chtěl porovnat, tak je fotografování. Co se týče fotografování na té Xperii se Surface OS, není to až tak jednoduché pro third party operační systémy na Androidím hardwareu. Ve většině případů je celkem úspěch, když kamera funguje, kamera na Surface funguje a například ve výchozí aplikaci funguje jedna z kamer. Jsou tam kamery 3 v tuto chvíli, klasická jednozoomová kamera, dvouzoomová a ta širokouhlá.
A v tuto chvíli zatím v té stabilní verzi té výchozí aplikace je k dispozici pouze pravděpodobně ta kamera bez zoomu, jenom jedna z nich. A komunitní aplikace poskytuje přístup k těm dalším kamerám, není to ještě úplně odladěné. Ale ve všech těchto případech ta aplikace je relativně jednoduchá. Lidé, kteří mají nějaký iOS, Android, si pravděpodobně zvykli na to, že v té aplikaci je panorama, všechny možné filtry, zkrášlovače a další. Což ta aplikace, výchozí aplikace pro fotografování na Note 9 s Androidem má. Ta výchozí aplikace od Sailfishe umí fotit, nově umí detekovat QR kódy a to je asi tak všechno. Výhodou může být, že ta aplikace je výrazně jednodušší na ovládání než ta aplikace Androidí, která začínajícím uživatelům může dělat problémy, že si zapnou nějaký filtr, neumí ho vypnout a takovéhle věci. Ale je to pravděpodobně dané tím, že právě ten software na Androidích zařízeních je vysoce, vysoce proprietární, je to dost často rozlišující faktor, podle kterého lidé ten telefon kupují. Myslím si, že se dá říct, že dnešní případě primární telefon většiny lidí je primární fotoaparát většiny lidí je telefon. Jsou v tom velké peníze a je velký tlak na to v této oblasti nějak rozlišit. Lidé podle toho vybírají a firmy se snaží asi bránit tím, že ten software je velmi proprietární na všech úrovních od nejnižších věcí typu autofokus přes všechny možné filtry, neuronové sítě, modely, které zpracovávají fotky, odstraňují šum, přidávají, odebírají hvězdnou oblohu a další věci. Většina toho je velmi uzavřená, takže Linuxový operační systém typu Sailfish OS, který má problém dost často vůbec získat obraz té kamery, natož implementovat všechny ty pokročilé funkce. A je to ve výsledku úspěch, když to aspoň fotí, což naštěstí na tom Sailfish jde. Ano? Co se týče, jestli to umí zachycovat do RAVu, ten Android to umí. A na tom Sailfish to je dobrá otázka, popravdě nevím, musím se tak podívat. Takže já bych pokračoval dál. V tomto případě tedy, budu tak vždycky říkat, navrch má asi dost Android, je tam víc peněz, víc lidí na tom pracuje a je to poznat. Teďka bych chtěl mluvit v druhém bodě o, jak je to s přenosem souboru. Příklad je ten, že mám nějaká data na zařízení, můžou to být fotky nebo nějaká jiná data. Hlavně jsem se snažil vlastně zazálohovat fotky z mobilu do počítače. Co se týče té Xperia s tím Sailfishem, je to vyloženě velmi blízké například standardní instalaci Fedory nebo Debianu. Je tam zapnout SSHčko, přes SSHčko veškerá data, ke kterým má uživatel, pod kterým se tam přes to SSHčko připojíte, máte přístup. Můžete je stáhnout pomocí SSH klienta, pomocí SFTP aplikace. Není vůbec problém na asi jakýmkoliv moderním Linuxu. Namountovat si ten telefon přes SCP, stáhnout si tak na nějakých Windowsech jinde, WinSCP, FileZilla a další takovéto nástroje. Všechno funguje, je to spolehlivé. A Sailfish OS má podporu pro USB networking, která funguje v hodně případech out of the box s moderními distribucemi, takže vlastně člověk to může bez nutnosti připojovat se někde přes Wi-Fi zjišťovat IP adresy. Vytvoří se mu virtuální interface a přes ten se pak dá rychle stáhnout data z mobilu. Stejně tak se tam dá data nahrát. A Sailfish umožňuje i podporu MTP, ta je podobná, použitelná asi tak dobře jako MTP, použitelné samo o sobě. Takže funguje to i na zařízení bez nějakého dalšího softwaru. Co se týče Androidu, tady je to o dost horší. To všechno, co jsem vlastně popsal na tom Sailfish, je tam předinstalované, nebo není potřeba doinstalovat další software. Na Androidu právě funguje pouze to MTP, a to ne až tak dobře. MTP už na úrovni protokolu není příliš dobře navržené. Implementačně na Linuxu i na Windowsech to není úplný zázrak. Hlavně pokud máte třeba hodně souborů v jednom adresáři,
nebo děláte nějaké, chcete dělat nějaké složitější operace, pokud jim, tak je to nějak to není vláknované, to znamená, je to plně serializovaný protokol. Kdybyste chtěli mít několik přenosových operací naraz, nejde to, pokud jim vůbec. A pokud se teda rozhodnete, že když to jde na Sailfishi, zkusíte taky použít SSHčko, FTP, SFTP nebo SAMBU, nic z toho není ve výchozím stavu na tomto zařízení a pokud jim tak vlastně na žádných těch mainstreamových Androidových zařízeních dispozici, že je to potřeba doinstalovat. A tady nastává problém, že aplikace právě, které se snaží vlastně zpřístupnit data na tom telefonu, někam ven potom naráží na různé bezpečnostní mechanismy, na různá APIK pro přístup k souborům. Pak se to ještě liší tím, jestli vám jde o soubory, které jsou na SD kartě, případně na nějakých externích úložištích, přímo na tom telefonu, data aplikací. A často se stává, že stáhnete si nějakou aplikaci, která se dělá SSH, server dělá FTP server a často prostě nedostanete se k žádným souborům, měníte práva, zažádáte si o přístup k adresářům z té dané aplikace. Občas to funguje, občas to nefunguje. Pokud se podaří teda ty data vylistovat z toho zařízení, spustíte přenos, ten začne náhodně se přerušovat. Nebo se setkáte s tím, že pokud se uspí display zařízení, tak přenos se přeruší. A to třeba ne hned, ale po nějaké době, protože nějaký pravděpodobně velmi iniciativní power saving code někde usoudí, že TP spojení už není znova potřeba. Na aplikace třeba už, když znova aktivujete zařízení, ani neběží, pouští se znova. Tím pádem ten SSH nebo FTP server už neběží. Nedá se na to moc spolíhat a dost často skončíte v tom, že v lepším případě máte read-only přístup k datům. A nedá se třeba na SD kartu vůbec zapisovat, jenom třeba do vnitřní paměti, která nemusí být tak velká. Máte obří SD kartu, ani se tam nezapíšete. A další problém je, že na té Sailfish zařízení se dá běžně připojit SSHčkem, něco třeba s těmi daty dělat, než si je stáhnete. Tady prostě ten user space většinou není k dispozici těmto programům. Některé z nich mají nějakou mikrodistribuci sebou nebo nějaký mikro user space, většinou to tam ale není. A pak třeba nefungují věci jako AirSync, které potřebují vlastně na tom hostovi mít nějaký tooling k dispozici. Dá se pouze přenášet soubory, když to zrovna funguje. Takže tady bych řekl u toho bodu číslo 2, že jsem toho názoru, že Sailfish OS má navrch. Stejně by to teda pravděpodobně bylo u jiných mobilních Linuxových distribucí, které nejsou tak strašně osekané nebo zmutované, jako je v tuto chvíli Android. A u Androidu důvod, proč tomu tak pravděpodobně je, buď jsou to jeho embedded kořeny, ale pravděpodobně jde o to, že je tam relativně jasná stlaha dle mého názoru uživatele dotlačit k používání různých cloudových služeb a v zásadě push modelu, ne toho, že z toho zařízení něco stahují oni sami na svůj počítač, ale že nejdřív všechna ta data protlačí do nějakého cloudového uložiště, ideálně s tím, že nějaké za tu službu potom někde zaplatí, přímo či nepřímo, a potom si to stáhnou do toho svého zařízení. Toto může být pro některé uživatele příjemné, ale je škoda, že to zároveň dost pohřbívá přímé propojení mezi zařízeními a dost to působí tím dojmem, že tyto funkce jsou nejen opomíjené, ale přímo či nepřímo jakoby potlačované tím vývojem Androidu do budoucna, kdy různé nové bezpečnostní mechanismy čistě náhodou občas i rozbíjí tady tyto aplikace, které se snaží toto umožnit. Budu pokračovat dále. Co se týče zobrazování reklamy, na Sailfish OS nic moc, je to asi další z funkcí, které společnost Yola se v Sailfish OS nestíhá implementovat. Takže zatím prostě tím operační systém zatím není plně otevřený, takže jako ani komunita nemůže pomoct implementaci zobrazování reklam na všech místech, kde to jenom jde. A čeká na společnost Yola a ta bohužel řeší jiné důležitější věci, takže reklam úplně všude jsme se v Sailfish zatím nedočkali a musíme čekat dál. Na Androidu to není problém. Na Androidu je úplně normální, že část
větší či menší aplikace obsahuje reklamy, nebo jsou tam nějaké splash screeny reklamní. Když si jdete stáhnout aplikaci, tak vám to nabídne dalších 300 dalších aplikací vysoké kvality. Nějaké náhodné notifikace se vám tam objeví. Máte tam furt do softwaru předinstalovaného od výrobce, i když si koupíte relativně high-endový telefon, tak tam něco bude. Když si koupíte high-endový telefon z Koreji, tak tam budou korejské aplikace. A vzhledem k tomu, jak je to, že to je součástí read-only image a firmwareu technicky, tak ty věci ani nejdou odinstalovat, protože ta věc je read-only, takže když odinstalujete, tak ty nemůžete odinstalovat, když je to read-only. A takže to se jich nedá zbavit, dají se nějak různě poschovávat. A hlavně třeba u low-endovějších zařízení to má ještě ten vedlejší efekt, že všechny tyhle věci dostávají aktualizace a ty se pak vrství nějakým diffovým mechanismem nad ty zastaralé, čím dá zastaralější verze v tom firmwareu a užírají místo z těch hlavně low-endovějších zařízení, kterým prostě to místo časem dojde. A čím víc takovýchhle aplikací tam je a čím víc aktualizací dostanou automaticky z Google Play Store, tak tím méně místa tam ty uživatelé mají, až pak jim ten telefon prostě může klidně přestat fungovat. Jsou tu, často je další věc, je hodně těch aplikací, jako se ptá uživatele na nějaké hodnocení, prosí o ně, nabízejí různé další služby. Často různé funkce aplikací je potřeba si dokoupit, nebo si dokoupit to, aby to neukazovalo reklamy. Občas to ani nejde, takže aplikace prostě vždycky ty reklamy bude dělat a nic se s tím nedá zařídit. To taky zatím Selfish neumí jako nákupy v aplikacích, takže bohužel. Tady vyhrává Android, takže pokud máte rádi reklamy, tak Android je ideální. Můžete jich tam mít, kolik budete chtít. Další bod číslo 4 se týká aktualizací. Tady se to vešlo na jeden slide. Tím, že vlastně společnost Tuila nepodporuje asi tolik zařízení, nebo je to lepší architekturou systému, oni stále pořád podporují i první Xperii, kterou začali podporovat někdy v roce 2016, 2017. Ten mobil byl vydaný 2016 a stále dostává aktualizace systému. Doplním jenom takovou technickou drobnost. Sailfish má i podporu pro emulaci androidových aplikací. Ta už například na Xperii X je zaseklá někde na verzi Android 4.4. Vyžadovalo by to novější, myslím, verzi kernelu, novější PSP, drivery a další věci. Z různých technických důvodů to tam už na té Xperia X úplně nejde udělat, ale systém samotný, aplikace, middleware, backendové věci, UI, oficiální aplikace od výrobce, od Yoli dostávají veškeré aktualizace. Stejně tak, když je tam vlastně ten starý kernel, je to build toho kernelu od společnosti Yola. To znamená, veškeré bezpečnostní aktualizace, které oni tam jsou schopni backportovat, tak se tam běžně dostanou, akorát to zasekla na nějaké 3.10 a asi taky na věky bude. Ale ten operační systém je od toho kernelu relativně odizolovaný, tak jak oni to mají udělané. Takže většina věcí zatím jako funguje, dostává aktualizace, je to běžně použitelné, asi bezpečné. A je to tedy nějaký v tuto chvíli asi 6. rok, co to takhle dělají. A zatím jsem neslyšel, že by to chtěli dropnout. Pro porovnání, přečetl jsem si někdy předevčírem, že vlastně tady tento telefon, co mám tady na stole, z kterého to teďka běží ta prezentace, tak oznámili, že zářijový update je poslední. Ten telefon byl vydaný 2 roky později než ta původní Xperia a teď mu skončil support po 4 letech, takže asi tak nějak. A to je teda high-end telefon, většina androidích telefonů už je prostě možná out of support ve chvíli, kdy to koupíte. Nebo chvíli potom. Takže tady si můžete odhadnout, kdo to vyhrál. A pak je tu další kategorie. A to se týká instalace software. Můžete si představit, že to je do určité míry podobné, jak na standardním Linuxové distribuci. Protože sice je tu nějaký výchozí softwarový distribuční kanál. Což už je určitý trend, který se dá pozorovat i například na Fedoře, kde na Fedora Workstation je software centrum, ve kterém jsou tam Flatpaky, jsou tam RPM aplikace, jsou k ním nějaká metadata.
recenze, screenshoty. A tak to funguje i Yola Store. Ta obsahuje nativní aplikace pro Sailfish OS, ty jsou implementačně jsou to RPMka a nejčastěji používané je C++, Python a UI bývá v QML, Qt 5. A zároveň teda je tu podpora i pro Androidi aplikace s tím, že tam je ta emulační vrstva a Yola Store umožňuje hostovat oba typy těchto aplikací. Co se týče vlastně podpory Androidu, oni teď už myslím umožňují, už se ptají při prvotní instalaci systému, jestli chcete nainstalovat Fdroid plus Aptoide. To jsou dedikované Androidi marketplace, je to Androidi aplikace, která běží v té emulační vrstvě a umožňuje vám instalaci Androidích aplikací. A toto jsou ty, řekněme, oficiální distribuční kanály. V další řadě potom je tam projekt OpenRepos. Jedná se o... není to úplně ani jako PPAčka, ani jako Copper. Je to v zásadě projekt, kam můžou autoři aplikací pro tento systém nahrávat binárně RPMka. Je k tomu klientská aplikace. A z tohoto systému je poté možné instalovat libovolné aplikace, co tam autoři jich nahráli. A jedná se tedy jak o Yola Store, i v těch Androidích storech se jedná převážně o, nebo téměř výlučně o grafické aplikace. V OpenRepos najdete všechny možné command lineové tooly, knihovny, kompilátory a další grafické aplikace. Někdy to dělají autoři tak, že do Yola Store dávají stabilní verze a do OpenRepos různé bety a nightly buildy a takovéto záležitosti. S tím, že Yola Store mívala nějakou trošku konzervativnější politiku, co se týče podpory aplikačních rozhraní, takže občas ty jakoby pokročilejší aplikace najdete v OpenRepos a nějaké jednodušší verze, které používají jenom ty, řekněme, stabilní API, jsou v Yola Store. Ale tím, že právě Sailfish OS je v podstatě běžná Linuxová distribuce z mnoha ohledech, tak je možné, je do určité míry self-hosting, takže není problém tvořit si bashové skripty přímo na zařízení, buď pomocí nějakých externích periferií, můžete se tam SSHčkovat. Je tam, myslím, že to je BusyBox by default, ale pořád je to použitelný shell. Je možné si doinstalovat další takováto prostředí s OpenRepos. Python někdy z pozici, myslím, že není nainstalovaný ve výchozím stavu, ale dá se stáhnout z oficiálních repozitářů, takže můžete tam tvořit nějaké skripty v Pythonu. Většina systémů poskytuje dbusové rozhraní, takže pomocí dbusu můžete ovládat velkou část zařízení a jeho funkcí. Můžete si sledovat úroveň baterie, nějaké Wi-Fi, a nějakém Wi-Fi APčku jste připojeni, co s tím dělat, reagovat na takovéto eventy. A například aplikace, které používají QML a Python, které nepotřebujete instalovat ani kompilátor, a můžete je například rsinkovat do zařízení a hned je na něm pouštět během vývoje, to je dost praktické. Nebo je přímo na zařízení vlastně jako vyvíjet třeba přes SSH z laptopu, z desktopu a rovnou pouštět, zkoušet. Říkej. Oni to měli v plánu už delší dobu. Ano, co se týče tady byla otázka, co se týče projektu ČAM. Já jsem zmiňoval už minulý rok v přednášce o Sailfish OS. Je to v zásadě projektový prostor na OBS instanci, kterou společnost Yola provozuje pro Sailfish OS pro komunitu. A tento projekt má targety pro build na Sailfish OS a umožňuje to lidem z komunity. Je to vlastně komunitně maintainovaný repozitář s dodatečnými aplikacemi pro Sailfish OS, nebo často spíš knihovnami pro Sailfish OS, které potom jsou tam automaticky rebuildovány, když dojde k updateu systému. Myslím, že tam dokonce ten build je i na víc verzí, takže člověk si může všimnout, že to třeba po nějakém updateu přestane fungovat. A
toto je asi ten současný stav. Jako je možné tam najít různé další utility a nástroje, ale popravdě, chvíli jsem se tomu, teďka nemám nejaktuálnější informace o stavu tohoto projektu. I ty open repos ve výsledku totiž, oni v zásadě vznikly tak, že po vzniku toho systému oni nastartovali ten EOLA Store a v rámci udržení, řekněme, stability a uživatelské přijetivosti nastavili relativně striktní požadavky na ty aplikace v EOLA Storeu. Takže vznikl projekt Open Repos pro všechno ostatní, co prostě nemohlo splnit třeba ty požadavky na používejte jenom stabilní API a jenom tato konkrétní API, a nebo nebyla tam podpora pro command lineové aplikace. Takže někdo prostě šel a založil, udělal repozitář, kam můžete nahrávat přes webové rozhraní RPMka a vytvoří se vám vlastně jako per user repozitář a k tomu udělal grafickou aplikaci pro Selfish OS, kde si ty repozitáře uživatelé můžou aktivovat a komentářovat a tak. A plán vždycky, nebo plán byl to právě potom propojit s tím OBSkem, ty aplikace automaticky rebuildovat atd. Atd. Ale zatím to prostě zůstalo na tom, že jsou ty repozitáře, lidi to používají, ale ten další krok, aby to bylo propojené s nějakou build pipeline, jako třeba je Copper, jako jsou PPAčka, se ještě dál zatím nedostal. Může být, že s tím projektem Chum, který vlastně tohle všechno má, dojde postupně k nějaké integraci. Teď v tuhle chvíli, kdy máte něco v Open Repos, používáte nějaké nestabilní API, to API se rozbije v nové verzi, tak si toho musíte všimnout. V tom OBSku můžete si buildit i vlastní věci a musíte potom nahrát to RPMko do toho Open Repos, nebo i do toho EOLA Store. Ten EOLA Store taky bere binární artefakty v tuto chvíli, bohužel. A co se teda vlastně týče jakoby toho ekosystému softwarového na Selfish OS, drtivá většina aplikací je open source. A jak jsem zmínil, je podpora pro Android aplikace. Tady je to ještě složitější tím, že EOLA nemůže legálně distribuovat uzavřené součásti Androidu. Konkrétně většina aplikací, nebo velká část hlavně mainstreamových aplikací na Androidu vyžaduje v dnešní době Google Play Services pro různou dodatečnou funkcionalitu. A neběží nebo běží v horším režimu. A tyto věci nejsou legálně distribuovatelné třetími stranami v zásadě, minimálně ne společnosti EOLA. Takže ten runtime pro ten Android vám pustí APKčka a když ty APKčka chcou nějaké ty servisy od Google, nejsou tam, tak to nemusí fungovat. Jsou různé komunitní návody, řešení, skripty, které toto řeší na úrovni jednotlivce, a umožní vám si buď dotáhnout ty chybějící věci na vlastní triko od Google, případně jsou možnosti osekanějších těchto verzí, které by měly mít jenom opravdu to, co je potřeba bez dodatečného balastu, či v některých případech i reimplementace těchto služeb tak, aby ta aplikace běžela, ale třeba neposílala pak nepřímo data Google přes interakce s těmito službami. Každopádně je to určité tření navíc. Naproti tomu nainstalujete si nativní aplikaci z EOLA Store, ono to funguje. Budete chtít nějakou mainstreamovou aplikaci z Google Play, není to až tak jednoduché. Co se týče instalace softwaru na Androidu, Google Play, většina lidí používá Google Play, případně je tam nějaká aplikace od výrobce, příklad tady tohoto zařízení od Samsungu, je tam Google Play Store, je tam Galaxy Store. Všechno jsou to APKčka, jsou to všechno nativní Android aplikace. S kvalitou je to občas sporné. Drtivá většina je uzavřená. Velké množství aplikací ukazuje reklamy, naštěstí aspoň. Například Google Play Store ukazuje, které aplikace tvrdí, že tu reklamu ukazují. Hodně aplikací pro plnou funkcionalitu vyžaduje koupení nějakých věcí přímo z té aplikace a odemčení různé funkcionality. A některé aplikace jsou s chováním často na hranici malware, co se týče práce s osobní údaji, využíváním, zneužíváním těch permission, které uživatel těmto aplikacím poskytne. Částečně se to dá, řekněme, vyřešit nebo zlepšit pomocí
instalace repozitáře F-Droid. To je projekt, který se snaží veškeré aplikace, které tam jsou, přebuildit na své build infrastruktuře ze zdrojových kódů. Upozorňuje na různé jako z jejich pohledu nevhodné chování některých aplikací, které tam jsou, a má relativně striktní požadavky na to, aby tam ta aplikace vůbec mohla být. Byl s tím třeba problém nějaké spory mezi Firefoxem a F-Droidem, co se týče toho, jak se Firefox buildí, nebo jak oni by chtěli ten Firefox buildit ve F-Droidu. Ale minimálně, pokud se chcete třeba vyhnout reklamám a stačí vám, řekněme, nějaký trochu jednodušší software, tak ty F-Droidi aplikace to celkem splní. Občas jsou hodně komplexní, občas jsou prostě až trochu moc jednoduché. A u Androidu je hodně poznat, že to zařízení není myšlené jako self-hosting počítač. Hodně se počítá s tím, že vývoj probíhá někde jinde. Jsou snahy o různá vývojová prostředí, ale dost často to pak naráží na limity toho sandboxu, ve kterém Android aplikace běží. A obecně to má daleko od takového programovatelného systému, jako je moderní Linuxová distribuce. Tady je trochu sporné právě, kdo, řekněme, vyhrál tady tento bod, protože na Sailfish OS máte aplikace, které jsou relativně otevřené, ale mohou mít omezenou funkcionalitu. Částečně se dá dořešit právě instalací těch aplikací z Androidu, ale jsou to Android aplikace, nemusí fungovat, protože může chybět Google Play Services a budou mít chování Androidových aplikací. Co se týče Androidu, najdete tam nepřeberené množství aplikací, ale jsou to Android aplikace a s tím, co z toho vychází, může vám to pomoct pro případ, kdy výrobce nějakého zařízení nebo poskytovatel nějaké služby neuváženě se rozhodl poskytovat pouze Android, případně iOS aplikaci a nic dalšího, včetně webových stránek, telefonu a dalších zbytečností, tak pak ta Android aplikace může být jediná možnost, pokud tu službu potřebujete nebo musíte využívat. A je to prostě o tom, je to mainstream a jestli někdo se rozhodne, že bude mít jenom mobilní aplikaci, tak ji bude mít skoro určitě pro iOS a Android. To se týče telefonování, na obou zařízeních jde telefonovat. SMSky, MMSky fungují. A co s tím teda může uživatel udělat, jak to vyřešit vlastně ten problém toho, že každá ta platforma má nějaké výhody, nějaké nevýhody, která z nich asi převáží, nebo kterou z nich je možné uznačit a to ideální řešení, no žádnou. Tak návrh je ten, nebo nápad je ten, můžete nosit prostě dva mobily sebou. Každý má nějaké výhody, každý má nějaké nevýhody. Můžete mít třeba primární telefon se Sailfish, volat z toho, mít sekundární mobil s Androidem, tam můžete mít zase další SIM kartu s nějakým jiným tarifem například. Máte výhody otevřeného operačního systému na tom Sailfishi a máte výhody, můžete využít jen ty výhody Androidu a ignorovat ty nevýhody. Máte dva mobily s sebou, takže když se vám jeden vybije, jste v nějaké krizové situaci, nebo si fakt potřebujete zavolat, můžete zavolat z toho druhého, protože máte dva. Můžete to využít, pokud nemáte dual SIM telefon, nebo často máte dual SIM telefon a zároveň chcete třeba SD kartu, tak nemáte dual SIM telefon. Můžete z jeden z těch telefonů přepnout na jinou SIM kartu, používat ho jako APčko. Zase jsou to dva mobily, dvě baterky, když jeden dělá APčko a na druhém používáte služby, vydrží to celé díl. A vypadá to jako filmový produkční, který má pět telefonů po kapsách. A to by bylo všechno z přednášky. Děkuji za pozornost a zeptám se na dotazy, pokud nějaké jsou. Říkej. Co se týče, otázka byla, jak je to s aplikacemi, které si hlídají prostředí na Androidu. K tomu bych doplnil
V zásadě dá se to označit, že to je vlastně další snaha o trusted computing, kdy aplikace vymáhá určitý stav prostředí, který dost často je o tom, je to stav, ve kterém nemá uživatel a majitel zařízení plnou kontrolu nad tím, co se na jeho zařízení děje, s tím, že jsou to často právě, jsou to bankovní aplikace, ku podivu občas často i hry, které jsou nějaké multiplayerové, příkladem je třeba Pokémon Go. U těch bankovních aplikací argumentem je, že zařízení, které není rutnuté, kde uživatel má omezené možnosti používání, je bezpečnější, i když má třeba zastaralý firmware. Dokud je to ten oficiálně podepsaný firmware a není rutnuté, tak aplikace tvrdí, že to je bezpečnější. U těch her se tvrdí o tom, že to je o zabránění v čítování. Co se týče teda, vrátím se teda k otázce, jak je to na Sailfish OS. Je to složitější, ale co oni například udělali, je, že používají nějakou podepsanou image toho Androidu. Což je jedna z věcí, které ty aplikace zřejmě čekují, jestli ta image je podepsaná, ona podepsaná je. Celé to běží v emulátoru, jestli to reálně má vliv na to, co se v tím emulátorem dá dělat nebo nedělat, si nejsem úplně jistý, ale co jsem zaznamenal, tak někteří lidé hlásili, že některým aplikacím to stačí a běží potom. Ano? To by byla asi otázka tady na Pepu ohledně tady třeba Pinephoneu. Jestli existuje dual boot pro tady telefony? No? Na těch Xperiích, pokud jim to nejde, nebo nejde to jednoduše, nevím o tom, že by to někdo produkčně používal nebo často používal. A je to tam celé, je zázrak, že to funguje, na to ještě dual bootovat, ale možná na Pineu to jde? Já jsem viděl na Vole, že se snaží to tady tyhle věci, tam Vola podporuje Sailfish OS, podporuje Android, podporuje Ubuntu a oni se právě snažili o multiboot. Ale ve skutečnosti... Pardon, slyšet? Ve skutečnosti nemám to ověřené, neskoušel jsem to, takže jakoby to jde. A co se týče teda těch trusted computing aplikací a těch podepsaných imidžů, tak tam je ta situace ve skutečnosti taková, že ty systémy, které používají třeba ten Vadroid, tak se dělají tak, že vlastně se nechá ten původní Android na tom telefonu a dohraje se do toho další systém, ale ten původní root file systém se tam nechá. Jo, takže všechny ty soubory, které tam byly, tak tam jsou nadále a ten Android se vlastně pouští na základě toho androidního rootfile, který tam už na tom systému byl. Jo, že se to dělá takové, že se to přeplácne přes to. Jo, což je vlastně postup, který teďka používal ten Adam Pick, který dělal port na Volu 22 Sailfish OS, tak tímhle způsobem tam zprovozňoval ty Vadroidové aplikace. Tak jo, tak existuje spousta různých telefonů, tohle třeba i oblíbená nějaká Motorola Droid a tam je několik různých systémů na multiboot a někde já tam mám třeba tři image, prostě nový Android, který používám, starý Android od výrobce, který nežere baterku, plus normální Linux. Na Pinephone konkrétně máte hlavní flashku a SD kartu, takže zastrčíte hlavní SD kartu, nabootujete se SD karty, vyndáte SD kartu, máte ten druhý systém. Takže různý multibooty se dělají, ale upřímně mohla to není velká sláva, protože jako kdo by chtěl dual bootovat na telefon. No. Takže třeba doplním, že co se týče, ne to bude, co se třeba týče toho, třeba té Xperie, tak implementačně na té Xperie asi 30 oddílů, na kterých jsou různé jako binární bloby, které musí být na těch stejných jako adresových offsetech, protože firmware je někdy očekává, a když tam bude něco jiného, ať už je to třeba změníte, jako udělali jste tam mít místo Sony, tak mít tam prostě Sailfish logo na začátku a třeba vypnout tu blbou obrazovku, která vám říká, že prostě je to unlocknutý a ukusne vám tu ruku, tak je šance, že když tam změníte jeden byte na nějakých těch oddílech, pokud se k tomu vůbec nějak jako dostanete a nechá vás to na to, ten systém, přes který vlastně na to přistupujete, na to zapsat, tak to možná nenabutuje, protože prostě nějaký firmware vybouchne na tom, že ten jeho blob nikde není na správné adrese a to trošku komplikuje i ten dual boot a Sailfish tam reálně bydlí na částečně na recovery a částečně na systémovém oddílu, který je prostě přeformátovaný a na to ostatní si jako nikdo moc nelajzne šáhnout. Můžu? Otázku? No, otázka,
Mm-hmm. A tam píšou, že to je pro jakýsi zařízení Gemini EDA, což je, píšou telefon z klávesnice, teda Velkou Británii, a to je to na Androidu normálně. A tam přímo píšou, že to podporuje dual boot Linuxu. Mm-hmm. Jo, tak já bych doplnil, tady byla otázka nebo připomínka ohledně dual bootu Selfish OS a týká se to zařízení Gemini PDA. Tam je teda uvedené, když tady se týká vlastně projekt Selfish X, což je Selfish na oficiálně podporovaných konkrétních zařízeních, včetně právě toho zařízení Gemini PDA. A tam je tedy uvedené, že pokud si pořídíte Selfish Pro a Gemini PDA, mělo by být možné dual bootovat mezi Androidem a Selfish. Což já si myslím, že to je možné, protože je to prostě závislé na daném zařízení. Jak tady už bylo zmíněno, PinePhone zvládá bootovat SD karty, některá jiná zařízení dokáží bootovat z různých oddílů na zařízení. Takže je to vyloženě hardwareová závislost, bohužel. Opět to ukazuje, že mobilní platformy zdaleka nejsou tak standardizované, jako bývaly PC. Jestli už nemáme další dotazy, tak děkuji za pozornost. Budu tady někde poblíž, kdybyste se ještě na něco chtěli zeptat. A těším se s vámi na shledání ideálně v příštím ročníku. Díky.